Taky nebo něco takovýho. Short. No problem, he dead. Ein he is only once dead. enemy short. No enemy No people A. I see. Nikdo na mě to nebaví. Where are no enemies? Why? Tell me why. Na, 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 na. Another T-spawn, he's minus 26 HP! Sorry. Daj se nedá slidovat, jebe ti. Co to je za hru? Proč se nedá slidovat? Je tady napravo, jsem ho teďka slyšel, ho smouknu. Taktický smoke. Flash. Actually easy. Yes. Ne, do píče. Tak to byl ten nejlepší Můžeme- smoke, co jsem kdy hodil. Můžeme vysvětlit, proč tady Nice. proč prostě zůstali na spawnu?